V zastávce na trati bude tentokrát řeč o etiketě, oblékání a také o dobročinnosti. Mým hostem bude Daniel Šmíd, jehož vášní soukromě etikety, také obleky a moderní gentlemanství. Vítám tě, Danieli. Děkuji moc za pozvání a zdravím posluchače či diváky. Daniel, já se tě zeptám, mě to svádí a přiznám se, že se za to omlouvám hnedka na úvod, zeptat se tě na to, jak moc často uh, od lidí ve svém okolí nebo od lidí, se kterými přicházíš uh, do pracovního kontaktu, uh, slýcháš, že jsi takový Ladislav Špaček, protože pro mě, když se řekne etiketa, tak mi tam automaticky naskočí Ladislav Špaček. Tak jak to ty slýcháš jak to vnímáš? Já to vnímám v jistém směru s libostí, protože pokud mě někdo dává do kontextu uh, s člověkem, který pro slovo etiketa v českém prostředí uh, znamená dlouhá desetiletí to, co znamená, tak je to vlastně lichotka. Mhm. Na druhou stranu uh, se musím nutně vymezit, vymezit, že nejsem nějaká verze Ladislava Špačka, nebo jak čas od času někdo, když jsem ještě bydlel na Brněnsku, tak mě řekl, že jsem ten brněnský špaček, tak v případě, že by pan špaček byl pražský šmít, tak bych se tomu dostal <laughs> tak nějak férově k tomuto rozdělení těchto rolí, ale v zásadě Nevadí mi to, že o to jméno někdo zavadí v souvislosti s těmi našimi obory, protože popravdě řečeno není to úplně mainstream věnovat se etiketě. Mm, mm, mm. Uh, čím to, že právě v etiketě je neustále prostor pro nějaké zdokonalování, nebo já nevím, jestli to je zdokonalování nebo modernizace, v čem se to vlastně posouvá, tady ta oblast? Ta oblast etikety, pokud můžeme, můžeme to nazvat i jakousi společenskou vědou, ne, že by byla vhodná pro nějaké bádání nebo by byla vyhraněna pro nějaké laboratorní zkoumání, ale že se opravdu tvoří společnosti, tak je prostor pro vývoj právě proto, že tu vědu netvoří Nikdo z těch expertů, etiketu netvoří nikdo z těch, z těch lidí, kteří jsou uh, k tomu povoláni nebo mají to jako povolání, ale je tvořena lidmi. A díky tomu, že je tvořena lidmi, tak ti lidé naráží na ty své limity, co jim je a co jim není příjemné. A na základě toho vznikají ty otazníky. Je tohle ještě možné? Za nás něco takového nebylo. Kam se ta uh, společnost řítí a potřeba se ukotvit v té, možná v nějakém systému, kterým etiketa určitě je. Tak je vlastně pro ty lidi příjemné, že ještě je něco v pořádku. Mm. Proto si myslím, že se že má etiketa jak současnost, tak i budoucnost. Uhum. Vnímáš, že třeba do etikety, nebo že etiketu ovlivňuje i ta digitální doba, a nebo jakým způsobem vlastně do toho teďka proniká? Každopádně. Každopádně proniká u dlouhou dobu už skloňujeme i takový novotvar slovo netiketa, tedy ta etiketa na síti myšleno. A s prvním telefonováním se nám vlastně dostala etiketa na síť. Mm -hmm. V době internetu, sociálních sítí, chatů a i profesních sociálních sítí, kde vznikají ty, ty kontakty i na úrovni obchodní, tak nutně musíme umět definovat, co to je digitální etiketa, respektive co to je etiketa v tom digitálním prostředí. Mm -hmm. Pro takového běžného uživatele, který ať už sleduje sociální sítě nebo nějaká diskuzní fóra, tak mi někdy přijde, že ta etiketa nám nebo někomu jako hodně chybí. Je to na jednu stranu prostor, kde si kdokoliv v podstatě může říkat cokoliv, v podstatě tím toho druhého nebo autora třeba toho článku ji nějak výrazně zraňovat. Je vůbec proti tomu e, nějaký jako nástroj? A nebo k čemu vlastně ta etiketa v tom digitálním netiketa vlastně by měla sloužit a jak e, jaký třeba ty používáš? Já bych možná odpověděl na tu první část. Hmm. Určitě existují nástroje e, zakázat komentáře. Hmm. To každý přispěvatel umí zakázat komentáře, nebo je nezveřejňovat, nebo je také zpravovat, odstraňovat a tak dále. Ale nezapomeňme, že to vyjádření, ať už je to nelibé, nebo libé, také něco říká o tom autorovi. A myslím si, že zakázat komentáře je vlastně něco jako vyhnout se zpětné vazbě hmm. k tomu mému názoru. Je pravda, že Nutně ne každý to musí snášet dobře, proto také někteří odborníci říkají: Napište, co chcete, hlavně nečtěte ty komentáře pod tím, aby člověk zůstal autentický. Ale já to nedělám. Já si myslím, že právě ta svoboda, ta volnost toho, že se někdo může vyjádřit, je, je vlastně dobře. Mhm. To, že se na to lidi dívají jako na prostor, kde mohou, Um, napsat i to, co by člověku neřekli do očí, to je prostě efekt zrovna toho média. Mm -hmm. Možná, že dřív po nás by. Když bychom vystupovali v nějakém parku, na nějakém, na nějakém vyvýšeném pódiu, no tak by třeba přilétla nějaká nějaké zhnilé rajče, nebo by byly hlasité projevy někoho jiného, kdo by nám do toho projevu pořvával, nebo by možná po skončení našich projevů někdo na zeď napsal Daniel je a nakreslil takovéto čtveraté zvíře hmm. s tím zakrouceným ocářkem. Kdo ví, jak by vlastně to dopadlo, když bychom neměli ta média. Takže žijeme v té době, máme je tady a na druhou stranu se nám vlastně daří skrze ta sociální média oslovit mnohem více, mnohem více posluchačů, mm. případně diváků. Stalo se ti někdy, že jsi uh, musel řešit uh, situaci uh, třeba s, s nějakým svým klientem... Uh, který uh, opravdu se stal jako nějak kvůli třeba svému příspěvku stal terčem jako nějaké uh, kampaně, kdy proti němu uh, vystupovaly jako hodně negativní hlasy. Jak se vlastně bránit? Je tohle i součástí jakoby etikety? Jako učit se asertivně nějak odpovídat? nebo? Já tam doporučuji jednu věc a to je na hejty nereagujte. Hmm. Protože to je přesně to, co ten hater potřebuje, aby dostal tu živnou půdu. To je prostě rašelina pro, tu, pro ten hate, pro, tu, pro ten negativní komentář. Takže součástí etikety na síti je také umět mlčet. Podobně jako je to součástí jakékoliv jiné komunikace. Umět prostě něco neříct. A žijeme v době, která nás tak trošičku nutí okamžitě reagovat palcem nahoru, srdíčkem, nebo něčím jiným, když si vezmu jako příklad reakce na sociálních sítích, nebo nějakým komentářem. A... Ale ta svoboda nic neříct, nic nekomentovat a nechat to rozplynout, je krása. Je krásná svoboda. Hmm vnitřně to nějak zavnímat, že to je nějaká zpětná vazba, něco si o tom pomyslet a nechat věci plynout. Pokud ten, kdo ten negativní komentář píše, je ochoten přijmout to, že spousta lidí mu na ten jeho negativní komentář like nedá, mm. to znamená nepodpoří ho v té myšlence, tak to je vlastně ta jeho zpětná vazba zase. On, mm. se, on kdyby měl nějakou sebereflexi, tak se může podívat na ty pozitivní komentáře, Kolik, jakou mají odezvu, nebo jakou negativní komentář má odezvu. Hmm. Ale to bychom možná pro po hejtrech chtěli moc. Hmm. My se k tomu tématu e, digitální etikety v digitálním světě e, ještě vrátíme. Já teď e, ale s, s přeskočím e, a vezmu si tady citaci. Uh, z tvé knížky uh, Etiketa domácí. Uh, myslím si, že vše začíná doma. Rodinné prostředí uh, utváří základy chování jednotlivce. To byl rodina, rodinné prostředí, tam to všechno začíná a proto si i vlastně napsal uh, knihu uh, Etiketa domácí. V čem je ta rodina vlastně důležitá? Z mého pohledu tam vznikají ty první návyky našich dětí. Z mého pohledu se partneři, pokud vstoupí do rodiny, jsou rodin, jsou stanou se rodinou, ať už tedy potvrzené nějakým certifikátem o manželství nebo ne, tak se vzájemně mohou ovlivňovat a na základě toho i pozitivně ovlivňovat. Dá se tedy říci, že v té rodině mohou vzniknout pozitivní návyky. Z jednoho člověka se rozšíří na dva, tři. Takže je to takové, takový hub, takové, takové, místo, kde mohou vzniknout pozitivní, pozitivní věmy, pozitivní návyky. Proto si myslím, že v rodinném prostředí opravdu začíná naše chování v budoucnu. Návyky v práci, Schopnost um, i kultivovaně reagovat na podněty, na potřeby těch nejbližších, nejenom těch v rodině, ale v budoucnu i ve škole nebo v práci. Mm -hmm. Tak jaké jsou takové základy té domácí etikety, když bys měl říct, to, na tomhle bychom měli stavět tu výchovu uh, dětí vlastně i svoji, protože podle mě etiketa a to je celoživotní vzdělávání. Že to není jenom, že se to někdy naučím a pak už z toho žiji. Já si myslím, že tam bych to potřeboval rozdělit na dvě věci, na dvě, na dvě části a doma je přirozená, nebo v mnohých domácnostech je přirozená nějaká, nějaká lidskost, nějaká slušnost. Prostě se většina rodin jeden druhému nedecimuje. Ve spoustě rodin neexistuje domácí násilí. Ve spoustě rodin vládne harmonie. A to je vlastně už základ pro to respektující chování, kterému já osobně říkám slušnost. To je něco, co je v nás přirozeně. Nesnažíme se někomu ublížit. A ta druhá část té rodinné etikety nebo etikety domácí je ta zdvořilost, naučené věci, tak, aby podporoval třeba to, že, že žena je společensky významnější i v té rodině. I pro mě je moje žena společensky významnější. Stejně tak jako její matka, tedy moje tchýně, stejně tak v jistém věku i, i, i moje dcera. Mhm. A učit kluky k tomu, že holky mají přednost. No prostě, tak to je a dávat to najevo i v té rodině. Nejenom, když jsme pozvaní na nějakou společenskou událost, tak z mé ženy bude dáma a já se budu stavět do role gentlemana a nezapomenu jí odejmout ten kabát, ale budu po ní loudit drobné na, na šatnu, protože jsem si, se na to nepřipravil. A ale v tom domácím prostředí je mnohem, mnohem víc příležitostí, jak být tím respektujícím mužem vůči té ženě, která je tedy společensky významnější i doma. Když si člověk tu tvoji knihu přečte, tak dojde jako k tomu, že třeba dělá v něčem chybu, jak, nebo jaké jsou vůbec jako nejčastější chyby v té domácí etiketě, co, co doma překračujeme, co děláme špatně. No, nejčastěji je právě to, že vlastně vůbec e, nějaká, nějaká doporučení etikety e, doma nemáme. Hmm. Mnoho rodin si vůbec neuvědomuje, že by to vlastně mohlo být výchozím bodem pro chování těch dětí ve společnosti. Nemají návyky u stolu. Běžně mluví s plnou pusou, drží příbor špatně, sedí s nohama na opěrce sedadla, nebo když přijdu, přejdu do, do nějakých dalších věcí, no tak třeba nedají, nedají prostor pro, pro otevřenou komunikaci, která je také součástí etikety, nebo, nebo nerespektují vhodné nebo nevhodné oděvy doma. Nebo když přijde návštěva, nebo když jdeme někam na návštěvu, nebo když jsou Vánoce. I tohle je součástí etikety, tedy znamená vyjádření úcty, respektu těm lidem, kteří jsou kolem mě. Nejde o to naplňovat podstatu této knihy, nejde o to naplňovat podstatu etikety primárně, ale jde o to, aby se všichni lidé kolem mě cítili se mnou dobře, abych nebyl ten otrava v jejich životě. Mm -hmm. Já jsem rád, že jsi zmínil to stolování, protože to si myslím, že je jako hodně důležitá věc, aby ta rodina dokázala, a teď nevím, jaká je jakoby správná etiketa, jo? jestli jednou za den nebo dvakrát za den se u toho, u toho jídla společně sejít a kultivovaně sedět, povídat si, jak by vlastně tak správný. Teď řeknu snídaně, oběd, večeře, nebudu vybírat, ale zkrátka společné stolování, jak by ideálně mohlo vypadat. Vycházejme z toho, že těch společných jídel dnes ty rodiny mají opravdu málo. A mnohé rodiny považují za společné jídlo, že jsou v jedné místnosti, nebo že jsou dokonce v jednom domě ve stejný čas. Takže už tam by měl být začátek, že si ti členové rodiny uvědomí, že málo kdy budou mít možnost sedět u stolu spolu. A do budoucna těch příležitostí bude méně a méně a méně. Takže už to je první věc, minimálně jednou denně, mm, minimálně jednou denně zorganizovat to společné jídlo. Může to být večeře, ale můžou to být i snídaně, pokud zrovna těch, ten harmonogram těch účastníků e, to umožňuje. A když to bude ve všední den večeře a o víkendu třeba snídaně a oběd? nebo snídaně a večeře, no tak to už je třeba těch sedm, osm společných jídel. Určitě by to mělo začínat tím, že si ta rodina umí také, také udělat prostor jeden pro druhého, sedí tedy společně, Možná, že může brát i ohled na to, že společensky významnější osoba, tedy ty starší, pokud jsou třeba i rodiče nebo prarodiče. přítomní, by měli mít dostávat to lepší místo tedy s výhledem do místnosti, nebo že žena že můžu odsunout židli, když přichází ke stolu, nebo že, a to se velmi často děje, že nejsou všichni u stolu a někdo už začíná jíst. Mm. Nebo. Jak už jsem zmínil, mluvení s plnými ústy, nepoužívání kompletního příboru. Tam je tolik, mm. tolik možností, co všechno můžeme pozvednout o maličkou úroveň více, a dává nám to ze začátku určitě nějakou pozornost navíc, ale jako odměnu dostaneme to, že když jdeme do té restaurace, i s těmi členy rodiny, anebo jako třeba obchodní partneři s někým, No tak se nemusíme soustředit na to, jak to dělat, ale můžeme se soustředit na ten rozhovor. Hmm. A to je obrovská, obrovský dar. Hmm. To je, uh, mě teď napadlo, uh, takovým, jako podle mě, velkým nešvarem je ujídla uh, telefonování nebo pro uh, prohlížení si mobilu. Jo, já teda se přiznám, že u nás tohle, tohle nejstarší syn jako občas takhle dělá a já se ho vždycky snažím jako nějak napomenout, nebo si z něj dělám legraci, že si místo do toho chleba kousne do toho mobilu. Ale tak jako jak vlastně zacházet s, tady s těmi moderními technologiemi, s telefonem, který, který je vlastně dneska úplně běžná věc. Eh, patří, eh, na, ke stolování nebo k nějakému společnému nebo firemnímu eh, obědu? Určitě nepatří. Z mého pohledu nepatří, protože eh, ruší i ten základní princip, pokud jsem u stolu a jím, no tak bych se měl věnovat tomu jídlu. Z několika, z několika důvodů a nejsem výživový poradce, ale určitě mě tam napadne to, že si to můžu užít lépe, že můžu vnímat tu chuť, že můžu vnímat tu barvu a tvar a vůni toho jídla více, než když budu svoji pozornost věnovat nějakým ikonám, obrázkům na, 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 na telefonu. To moje doporučení zní, nejprve si udělejte poradu domácí. Také v knize píšu o tom, jak zorganizovat rodinou, rodinou, poradu a nechat hlasovat, rozhodnout, co je a co nám není přítom, příjemné. A zrovna třeba přítomnost mobilního telefonu u stolu můžeme říci, tak snad čtvrt hodinu, 20 minut vydržíme bez toho mobilu i ty, i já, i máma, no tak prosím, zkusme to a uvidíme, jak to bude, jak to bude fungovat. Velmi dobře fungují dohody a pokud jsou ty dohody na chodbě při úprku dětí do školy nebo právě v nějakých citlivých situacích, tak většinou na to není prostor. Ale pokud si na to udělá ta rodina prostor a řekne ano, tak každou neděli v 10 hodin, nebo ve 12, nebo ve 2, nebo v sobotu, to není důležité. Se, sejdeme na čtvrt hodiny, dáme si rodinou poradu, co, koho, kdo, co by, ro, kdo chtěl v následujícím týdnu. A do toho se může ze začátku dát i, i tady ty, řekněme, pravidla nebo přání těch rodinných příslušníků na to, jak by se ti ostatní měli chovat. Mm. My jsme to zavedli v současné rodině. a Žádám vlastně i svoji ženu o nějakou zpětnou vazbu. Co mohu dělat lépe? Co ti dělalo radost minulý týden? Co se ti líbilo na tom našem společném životě? Nebo co máme v plánu na příští měsíc? Ono, to je taková, podle mě ten prostor k tomu otevřenému, upřímnému rozhovoru, ono nevznikne hned, že I když je to partnerství, manželství, které trvá delší dobu, ale když prostě cítím, že se tam něco jako děje a že bych s tím chtěl něco dělat, tak ono to nejde úplně jako ze dne na den a říct si, tak dneska si uděláme poradu a od zítřka to bude dobrý. To asi tak nefunguje. Asi ne. Asi by to nefungovalo, kdyby to bylo jednostrané přání někoho, na druhou stranu tam vlastně vzniká ta etiketa, o které si mluvil ze začátku a to je respekt. Respekt k tomu mému protějšku. Takže dá se říci, že aby byla naplněna etiketa domácí, tak i přání jednoho konkrétního člověka, ano, já bych chtěl se teď s vámi mluvit otevřeně, já teď prostě potřebuji s vámi něco řešit, by ti ostatní měli říci, OK, hmm. čtvrt hodiny, Ti určitě můžeme věnovat čas a opravdu ho věnovat. Je nějaký rozdíl uh, mezi tady tím, mezi etiketou v domácnosti a dejme tomu ve firmách. Ono, to podle mě to tam může jako v některých uh, případech fungovat podobně. To znamená, takový ten rozhovor. Teď bych s tebou potřeboval mluvit o něčem důležitém funguje v rodině, ale funguje asi i ve firmě. Určitě. Určitě. No. Uh, co je roz, uh, rod rozlišující mezi těmito dvěma skupinami přičemž já musím ještě říci, že o etiketě domácí se toho moc nenapsalo, ani se moc nemluvilo v minulosti, prostě se to bralo, kdo ví, co je za těmi zdmi a bývalo hmm. to pro ten tu veřejnost trošičku tabu. Tak co má ta obchodní nebo firemní etiketa navíc je množství kontaktů, je množství vztahů. V rodinách jsou to prostě jednotky, když beru tu užší rodinu, tak opravdu na prstech jedné ruky. Když beru tu širší rodinu, tak třeba jsou to dvě ruce, ale ve firmách jsou to, jsou to běžně desítka, deset, deset, dvacet kontaktů. A pokud je někdo obchodník, no tak to jsou pořád nové a nové kontakty. Takže to tu etiketu odlišuje, ale zase právě z toho rodinného prostředí můžu i v práci, ať už dělám jakoukoliv, čerpat tu svoji potřebu s někým hovořit a umět ji zdvořile vyjádřit a požádat někoho o čas nebo případně svůj tým o nějakou, nějaký typ porady. Jak je to třeba s dítětem, které se dožaduje pozornosti, tak je to takový ten Benjamínek v té rodině a teď jako on potřebuje, a což pro ně jako musí být jako hrozně složité se v té rodinné struktuře tam nějak prosadit. A stejně tak to možná bude i u člověka, který nastoupí nějak do firmy, funguje tam nějakou krátkou dobu a, a, a teď ještě neovlivněn tolik tím vnitřním prostředí, vidí jakoby z toho venku, že se tam vlastně něco děje, že by bylo potřeba něco zlepšit, tak jak co poradit takovému člověku, který by chtěl si promluvit se svým šéfem uh, o tom, že si myslí, že by v té firmě třeba se mohly některé věci dělat jinak, že on to vidí nějak jinak, tak uh, radíš takhle i v firmách, jak, jak přistupovat k těm Máme, um, máme vzdělávací program, které, který je na postaven na hodnotách komunikaci a chování v uvnitř týmu, v týmech nebo ve firmě. A jedinou možností je požádat ten protějšek o čas, aby si ho dal, dal do kalendáře a požádat o osetkání, o hmm. neho někde se snažit stihnout na chodbě, na obědě, nebo jak se říká odchytit, to se také říká v mnohých firmách, odchytím někde šéfa a, nebo šéfku a promluvím si s ní. To ve většině případů nefunguje, protože ten člověk je myšlenkami mimo. Ale pokud mám nějaký námět na komunikaci ve firmě a nemusím být nutně seniorní zaměstnanec nebo můžu být klidně juniorní zaměstnanec a mám nějaký námět, No tak můžu požádat svého nadřízeného přímého o informaci, jak se v takovém případě postupuje, jaká ta firemní kultura v té dané firmě je, a bez nějaké bázně, bázně se pokusit otevřeně hovořit i s těmi nadřízenými. Hmm. Ty etiketu školíš, učíš, vlastně vyučuješ, jaká témata při těch svých přednáškách a školeních nejčastěji otvíráš. Co co vlastně je taková, po čem je vlastně největší hlad, jo? když si představím, že jsem uh, šéfem velké firmy, uh, chtěl bych kultivovat trošku prostředí ve firmě, uh, pozvu si tě, tak co vlastně jako ty lidi nejvíc jako zajímá, co bych chtěl, tak nám udělejte téma, jako jak se správně stravuje v závodní jídelně, nebo uh, jak se chovat na poradě, tak jaké téma jsou nejčastější. Ta četnost, četnost je obtížně vyjádřitelná, ale my vždy vycházíme z toho, z toho co, ten, co, co ten tým vlastně řeší. My nepřicházíme s konkrétním návrhem, byť třeba na mé vizitce nebo na mých webových stránkách jsou ty hlavní tři oblasti, kterým se věnuji. A zároveň, když, si, když jsem v jednání s tím mým budoucím zadavatelem nebo zákazníkem, tak se ho ptám na to, jak jeho tým funguje, jak je funguje manažerský tým, jako, jaká je nálada ve firmě, co se tam děje, um, jestli jsou obchodníci úspěšní v budování vztahu, protože já neřeším prodejní dovednosti, já řeším ve firmách vztahy s klienty. Mm -hmm. No a na základě toho přicházejí návrhy, které buď tam sedí celý ten modul, anebo je to část modulu. Takže na tvoji otázku, aby zazněla nějaká konkrétní odpověď, je zcela jistě velmi, velmi žádaná v současné době dnes právě chování a komunikace v týmech, protože my říkáme našim zákazníkům, jak chcete vašemu klientovi říct, že má mít radost z vašeho produktu, když vaši lidé nemají radost z práce. Takže nejprve si udělejte pořádek na vlastním pískovišti, mějte tam dobré vztahy, vymezte se nějakým destruktivním chováním, jednáním, i na bázi etikety domácí, buďte prostě k sobě respektující osoby. No a na základě toho se to velmi dobře komunikuje směrem k zákazníkům. Obchodní etiketa frčí? protože ona se trošičku vyvíjí a jak si nakousl to téma digitální etiketa, tak je velmi, velmi, velmi žádaná právě etiketa na sociálních sítích. Nějaké ty nejčastější um, řekněme, prohřešky proti soužití na sociálních sítích, anebo také cesty, jak se vlastně, aniž bychom se setkali, tak jak se vlastně seznámit přes sociální síť, když jsme Profesionálové, aby to nevyznělo, jako že tam balím HR ředitelku nebo ona uh, se nechce seznámit s nějakým, s nějakým obchodníkem. Hmm. Takže, aby to mělo tu profesní úroveň, ale zároveň, aby to bylo vlastně současné. Hmm. Tak to je tak jeden z témat. Dnes hasíme čas od času Dost požárů v odívání, protože rok 2019, 18 a následné roky 2021, tedy uzavření do těch domácích kanceláří, se nám rozpadly oděvní, oděvní směrnice v mnoha firmách. Takže dnes, tak říkajíc, hesíme požár, aby ti bankéři nechodili, a to, to nechci žádného bankéře dotknout, ale aby bankéři nechodili v šortkách do banky. <sík> Mě uh, občas občas trápí uh, kultura uh, nebo etiketa vlastně ve službách. Jo. To je asi s, uh, něco, s čím se běžný člověk nejčastěji potká. Protože chodíme do obchodu, nejčastěji chodíme do restaurací, až tak často třeba nechodíme do firm, nebo nemáme tolik jakoby, firmních jednání. Uh, ale uh, myslím si, že někdy v těch službách tohle to jako trošku pokulhává. Já mám, takový jako jeden, jeden, příklad tady, co se mi stalo nedávno v supermarketu. Jsem šel tady v jednom supermarketu a potřeboval jsem koupit krupičnou kaši. Jako. A teď jsem viděl prodavačku a říkal jsem si, že se jí půjdu jako zeptat, kde mají tu krupičnou kaši, protože jsem se v tom jako nevyznal. Tak jsem za ní šel a se jí, prosím kde máte krupičnou kaši? A ona, ona, mi odpovídala něco ve stylu jako, Nestarej se o to, abyš přerovnávat zeleninu. Jako. A tak jsem si říkal, tak jako, asi jsem se ji nějak dotkl nebo co. A pak teprve jsem si zjistil, že ona měla v uchu takový ten jo, to sluchátko a ten mikrofon, a asi tam někoho uh, někoho, někoho ukolovala, kdo seděl někde v zadu v kanceláři. Nicméně, jako se, mě to překvapilo, že uh, jako ve službách. Někdy prostě se setkáváme s takovou až jakoby přehlížením, a teď nevím, čím to je způsobeno, tak máš ty na to nějaké vysvětlení, že někdy, ne, neříkám, že to je všude a, a, a ve všech jako obchodech nebo restauracích, jo? No, Úroveň služby děláme my, klienti a zákazníci těch služeb. Co na sebe, co, pova, co, co, co dokážeme spolknout tak to vlastně těm poskytovatelům služeb prochází. My jim říkáme, to je pro nás dost dobré, to je pro nás norma, takhle to stačí. V tom tvém konkrétním případě se vlastně nemohl vědět, že ona je v rozhovoru s někým jiným. Mm. Zároveň však ona nerespektovala nové, zatím o něm hovořím jako v České republice, co vím, jako jediný a nové, nové pravidlo. Společenské významnosti, to znamená, živý je společensky významnější než virtuální. Ten, koho mám na telefonu a ten, koho je, kdo je živý, tak ten živý, ten přede mnou je člověk, kterému bych měl dát přednost v tom hovoru. To znamená říct, moment, a teď eh, tondo, já tady mám zákazníka, chviličku, vydrž a uspokojit tu tvoji potřebu, dostat odpověď a pak se zase věnovat eh, tomu člověku. Mělo by to i smysl, z toho, z toho řekněme, že každý tu službu dělá ne proto, že nám slouží, ale protože dělá službu, že poskytuje nějakou službu a je to také renomé té firmy, kterou ten člověk zastupuje. Což si, popravdě řečeno, mnoho lidí už neuvědomuje, že vlastně svým vlastním působením ovlivňuje marketing a renomé té firmy. To je vidět, já nevím, třeba tady v Novém městě ještě je řada jako takových těch rodinných podniků, kde kde právě v těch službách e, tam je majitel, který tam prodává nebo nebo prostě poskytuje nějakou službu a tam jako dost často vidíš úplně odlišný jakoby, přístup než v těch velkých obchodech, kde je to takové jako hodně anonymní, tak e, je to škoda, ale na druhou stranu jsou tady jako takové e, skvělé parly které, díky kterým jako se vyplatí chodit právě do služeb a užívat si to tam. Je to tak. A, a i tady je vlastně nám, zákazníkům, přenechána ta možnost chodit tam, kde je nám to příjemné, a vlastně vybírat si, komu dám uh, tu svoji 100 korunu. Mm. Nenechat se jenom manipulovat v uvozovkách nebo bez uvozovek tou nejnižší cenou, nebo tou jednoduchostí, nebo tou dostupností, ale opravdu rozhodovat, kde je mi příjemně, tak tam tu stovku dám, a kde mi je nepříjemně, tam teda tu stovku nedám. To je ten, to je, to je ta naše zbraň, to je ta naše, naše metoda, jak můžeme ovlivňovat to, jestli se někomu daří, nebo ne. Mm. A ještě bych k tomu dodal, být náročnější. Být náročnější zákazník. Mm. Pokud vám někdo přinese obouchnutý šálek v restauraci nebo talířek, kterému chybí kousíček střepu, vraťte to. Nen, nen, není důvod, proč bych měl jíst z obouchaného nádobí. Proč bych měl uh, respektovat, že někde je něco špinavého. Požá... Když umím zdvořile požádat, což můžu mít návyk z rodiny, optimálně, a umím požádat toto, prosím, o utření stolu, nebo prosím o výměnu porcelánu. Nedovedu si představit, že by některý z těch restauratérů nebo i pracujících v, té, v, té, v těch službách řekl ne, buďte rád, že si můžete sednout. Hmm. Pokud by to udělal, tak už bych tam příště našel a tu 100 mu nedal. No Možná to už, už v ten daný nebo okamžik ten... by si opustil tu hmm. místnost. Že? Hmm. Hmm. A to, jen, to je, myslím si, že cesta, kterou málo kdo volí, protože je tam obava z konfliktu. Hmm. Hmm. My teď přestoupíme k dalšímu tématu, kterému se také věnuješ, a to je oblékání. Uh, já jsem tady před tím rozhovorem říkal, že se cítím trošku jako uh, underdressed, pod oblečen, a pak jsme došli i na uh, termín overdressed. Já jsem si myslel, že jsem si to jenom v hlavě vymyslel, ale ono to opravdu existuje. Ano, ano. Používá se to. Používá se to i v českém jazyce, nebo minimálně Lidé, jako já, kteří jsou v tom oboru denně, tak my to určitě používáme. A efekt underdressed nebo overdressed není jenom o tom, co na sobě máme, ale jak to na nás působí. A není, ne tedy jak to působí na náš protějšek, ale jak na, jaký máme vlastně pocit v tom, že jsme teď odlišně oblečení jeden od druhého. Což si myslím, že ve většině případů ten, který je takzvaně, jak si řekl, podoblečen, tedy underdressed, má. Offou horší pocit než ten, který je lépe oblečen. Tedy ne lépe ve smyslu draze nebo značkově, mm -hmm. ale, ale v té forma, na té stupnici formality je výše. Mm -hmm. Je tohle i téma, které uh, otevíráš jakoby na svých přednáškách nebo, nebo řešíte ve firmách, jak vlastně chodit oblékaný. Jo, teď si to přeženu, jestli bude. Já jsem teďka hodně zaměstnán s tou stavbou jo. a když je takovéhle škaredé počasí, tak jsou tam ti chudáci dělníci v tom blátě a, a jsou špinaví a teď tam za nimi by měl přijet šéf, který přijde jako v tom jako slušivém obleku, bude reprezentantem té firmy, tak je to v pořádku? Nebo už je overdressed a je tam mezi těmi svými zaměstnanci jako trošku opravdu vyčnívající? Pokud je to šéf, tak je, musí být vyčnívající. Pokud je to zadavatel, tak musí být vyčnívající. Pokud je to architekt, tak zase musí být vyčnívající. Pokud je to stavební dozor, zase musí být vidět, že je to stavební dozor. A já se s touto otázkou na, na, nejenom v, ve firmách, které jsou stavební, a nebo, nebo dodavatelské, třeba průmyslové firmy, setkávám relativně často, kdy oni mi říkají, no ale já jdu na stavbu. Říkám, dobře, no však já vám to nebráním, tak mějte gumáky v autě. A přece to ještě neznamená, že musíte přijít v těch gumákách na schůzku. Tak když jdete na stavbu, no tak jedete v autě, no tak si vystoupíte, oblečete si gumáky nebo boty, které jsou na to vhodné. Stejně si musíte dávat taky přilbu, že? To taky nechodíte v přilbě potom na obchodní jednání. To znamená umět to posoudit a rozlišovat tu funkci toho to funkci toho, toho oblečení. Takže setkáváme se s tím a relativně často uh, jsou, jsou ty, ty dotazy směřují tam, nejenom k dodavatelům stavby, jako ve tvém případě, ale ke klientům, že spousta obchodníků a i manažerů, i poskytovatelů služeb snižují ten. Tu formalitu oblékání, protože si myslí, že se tak přiblíží svému klientovi, který je neformální. Mm -hmm. Ale já si myslím, že tudy cesta nevede, protože existuje něco jako terminus technicus profesionální oděv. Pokud to, budeš lé lékař, bude tvůj profesionální oděv lékařský. Zavřu oči, řekneš lékař, představím si někoho. Když půjdu k zubaři a budeš tam sedět. Ty v botách ze stavby v uvozovkách a nebudeš mě připomínat lékaře, já ti nebudu důvěřovat. Mm. Nebudu. Nebo budu mít minimálně menší důvěru. Neotevřu se tak. No a to stejné mám vůči, vůči jiným profesím. To stejné mám vůči obchodníkům, to stejné mám vůči obchodním zástupcům, to stejné mám vůči komukoliv jinému, kdo, kdo mě nabízí nějakou službu. Takže profesionální oděv nebo profesní oděv je něco, co, co bychom měli naplňovat představu našich klientů. Ty si hovořil o tom, že vytváříš moudrý šatník, ten termín mě jako zaujal, tak jak si vytvořit doma moudrý šatník, tak abych neměl plné skříně věcí, které třeba vůbec nenosím, jak, jak, jaký je základní postup. princip, postup? Postup. V zásadě je potřeba říct si, si sám, co dělám nejčastěji, co dělám v tom týdnu nejčastěji a co k tomu používám. To znamená, pokud 8 hodin denně pracuji, nebo 10 hodin denně pracuji, 5 dní v týdnu, no tak to gro toho mého moudrého šatníku musí tvořit profesní šatník. Co to je, je přenecháno každé té profesi. Mhm. To je pochopitelné. K tomu musí být privátní šatník a sportovní šatník. Většina lidí má nějaký privátní život a má nějaký, nějaké sportovní aktivity, alespoň nějaké. Optimální je, když k tomuto všemu přihlédnu, že budu kupovat věci, které, nebo pořizovat věci, protože my je nemusíme nutně kupovat pořizovat věci, které jsou nadčasové, nebudou mít žádnou signaturu módy nebo nebudou, nebudou z materiálu, které budou mít nízkou durabilitu, které nic nevydrží nebo málo vydrží toho nošení. To znamená přihlédnout také k tomu, pokud do toho už investují své peníze, no tak nejsem tak bohatý, abych kupoval laciné věci. A tím zase neříkám kupovat drahé věci, ale přemýšlet nad tím, zda mi ten šatník vydrží. Tam vidím už tu moudrost, že nad tím oděvem budu přemýšlet. Ne tak, co teď frčí a jaká značka je módní a jaká ne, to není moudré. To jsou jenom informace, které mě můžou klidně minout. A míjí. A zároveň přistoupit k tomu třeba i tak, což já rád s radostí propaguji a snad mohu říct i tady, dávat věcem druhý život používat věci ze, ze sekundárního trhu, kupovat věci v secondhandech nebo ve vintage obchodech, které mají zaprvé originalitu, duši. Když už vydrželi jeden život toho jednoho nositele, no tak už vydrží určitě ten můj také. A nebát se nebát se z toho sekundárního oděvního trhu, který je pro mnoho lidí vlastně jakousi alternativou, až možná okrajovým něčím, když potřebujeme pro děcka něco na hřiště, tak jdeme do sekáče, nebo když potřebujeme něco, já nevím, na zahradu, tak a nemám to zrovna ve skříni, tak si to koupím sekmenu. Nebo když potřebuji ty tepláky, které mají nějaké, nějakou značku a já na to nemám peníze, tak si to dokoupit do sekáče. Tak to, tu, tuto myšlenku opustit a říci si, si já ten svůj šatník postavím na tom, co je na sekundárním trhu a vlastně už Díky tomu já nespůsobím žádnou produkci. To už je vyrobeno. Hmm. A tady tato odpovědnost, ale opravdová odpovědnost vůči té udržitelnosti toho textilního průmyslu je něco, co naplňuje Moudrý šatník. Zeptám se tě takovou osobní otázku, kolik máš doma obleků? Jestli... Dost. Dost. Dost, <laughs> dost na to, abych mohl 8 dnů a po sobě mít každý den jiný, takže mám osm obleků. A zároveň je to hodně málo na to, že oděvy jsou moje vášní, že v obleku nebo v saku, v kalhotech, košili chodím vlastně každý den, šest dnů v týdnu, protože pro mě je i nedělní oděv něco extra. A takže mám šatník, který je postaven který je postaven na, na těch klasických kusech, a to jsou ty obleky. Pak mám nějaké separátní kalhoty. Tedy kalhoty, které nejsou k žádnému obleku, ale jsou podobně jako oblekové. Uh, mám několik separátních sak a to tak nějak míchám dohromady. Pořád. Jak se vytváří takový osobitý. Uh osobitý styl oblékání. Protože každý, jak si on to trošku na to má vliv, co ten člověk dělá, jaké činnosti se jako nejčastěji věnuje, ale může to ovlivnit třeba hudba, jako posloucháš nějakou hudbu, si v příznivcem nějaké kapely a teď, jako teď se podle toho budu oblékat. Nedělali jsme nic jiného, když jsme byli teenageři. To je, to je naprosto, naprosto přirozené, když člověk hledá svoji vlastní identitu v tom obrovském světě, když je nám 14, 15, 16, no možná u někoho dříve. Takže se snažím hledat to spojení právě v tom nejviditelnějším, a to oděv je. Takže tam to vnímám jako přirozené a dokonce je to pro mě i zábavné, když se dívám na mladé lidi a snažím si je dávat do těch takových subkultur a říkám si, ano, tak tihle asi mají, směřují tím proudem myšlenkovým tam a tím tam. Zároveň však nevím, budešli li v Fandou Rachmaninova, jak to dáš do oděvního vyjádření? Tam to bude zřejmě asi oblek, protože on, jakožto exulant v USA, ruský skladatel, chodil permanentně v obleku. Takže já třeba mám rád Rachmaninova a jsem tedy ovlivněn třeba i tímhle. Na druhou stranu, myslím si, že pokud mě tady tento toto hledání, z uh, toho svého vyjádření oděvem směrem k, k hudební produkci trvá, když je mi 30, tak to, tak to musí být opravdu buď nějaký opravdu freak, nějaký ultrafanda, fanda, uh, a nebo nějaké zastuzení, nějaké, někde zastydnutí v tom vývoji. Jak se u tebe vyvíjel ten osobitý modní styl? Jako zkus popsat, jestli dokážeš aspoň etapově jako říct, jestli se začínal fanda kapely. No, tak my jsme měli tu výhodu v nevýhodě, že nám reguloval oděv i už na střední škole. Byl regulován docela silně, takže my jsme nemohli. Byl regulován také dostupnosti, že některé věci prostě nebyly. Takže my jsme, mě ta regulace vlastně nevadí nějakým extra. Já jsem se potom v jisté době, v těch, když mi bylo 20 plus, tak, tak oblékal jako 20-letý kluk. No, tak prostě džíny, triko, tenisky a nějaký, nějakou americkou bundu, bundu nějakého basketbalového týmu. To byl můj oděv. Těch tři, to, když mi bylo 30 plus, tak se to hodně odvíjelo tím, co jsem nejčastěji dělal a to je dlouhou dobu pracoval na stavbě, když jsem si skoro dva roky vzal dovolenou ode všeho a takže jsem spíš vypadal jako ti tvoji dělníci a, na, na, stavbě, takže modráky a, a, myslím, že by mě nikdo nepoznal. No a od těch 30. let, 30. let věku jsem už a, nebo 30 plus, tak to už jsem pracoval v korporacích jako obchodník, exportní manažer nebo jako poradce i vlastně ministerstev v jisté části tak a, a objevoval jsem tu svoji vášeň pro ten klasický oděv. Hm. Takže pak už se to začalo vyvíjet, vyvíjet tím směrem, kterým to je dnes a dnes sázím zhruba polovina. No, možná i přes polovinu šatníků mám zakázkově vyráběné oděvy, respektive oděvy na míru. A veliká část zhruba z toho zbytku, další polovina je určitě z, z druhé roky. A maličko tam pře, pře, převládá těch věcí, které jsem si někdy koupil v, v konfekci. Hmm. Ale je toho, málo, je toho málo. Mám malý šatník relativně. Hmm. Chci se zeptat, co říkáš na uniformitu, ať už je to třeba ve školách, protože jsou země, kde ta školní uniforma povinná je. A sám si zmínil, že my jsme spolu chodili do školy, takže jako jsme si zažili to, že jak člověk má chodit oblékány, když to taky nebyla uniforma, úplně v tom doslova myšleném smyslu. Tak jak to dokáže tohle ovlivnit třeba i k etiketu těch dětí nebo nějakou příslušnost té škole? Je to dobré, když, když ty děti chodí nějak oblekané stejně do školy? Já nevím, jestli ti to takhle utkvilo v paměti. Ale já jsem byl hrdý na to, že jsem vypadal stejně, jako vypadali třeba ti starší, ti třetáci, čtvrtáci, když, když jsme byli noví na té škole. Že jsme měli oděv, který nás spojoval s těmi našimi vzory školními. Já jsem byl rád, že jsem se odlišoval tím svým oděvem, když jsem přijel zpátky na vesnici, kde jsem vyrůstal a prostě jsem vypadal jinak než, než ti ostatní kluci. Takže já osobně si myslím, že školní uniforma nebo nějaké směrnice ve školním oblékání mohou spojovat tu školu, mohou také přispívat k jakési hrdosti, té zdravé hrdosti, ne nějaké píše nebo něčemu falešnému, přesvědčení, že my jsme elita, aniž bychom měli na čem stavět, ale že to může podporovat zaprvé tu soudržnost v té škole, tu hrdost na tu školu. A také to může podporovat to, že si uvědomím, že v tom budoucím mém profesním životě, pokud mi někdo dá nějaké směrnice, no tak to není žádný problém. Protože jsem součástí širšího celku. Nejsem jenom sám. A na to mnoho lidí zapomíná v té vyjádření té přílišné individuality. Na druhou stranu, vždyť bychom měli umět lépe mluvit, než jsme oblečení. V čem... Uh... Při oblékání děláme nejčastější chybu, jako muži třeba, když vidíš kolem sebe. Relativně často muži nevěnují svému oděvu tu potřebnou péči a z toho pramení pár takových nedorozumění. Čas od času je jejich auto čistší než jejich boty někdy vlastně nedovedou posoudit, zda ten konkrétní oděv je pro tu situaci vhodný nebo nevhodný. A relativně často se dávají do rukou neodborníků, nejčastěji svých vlastních partnerek a žen, protože mužský oděv je něco, co určitě není ženský oděv. A ženy k tomu přistupují trošičku jinak k mužskému oděvu a říkají, je ještě kytičkovanou nemáš, ještě nemáš růžovou košili, ještě nemáš um, takovouhle košili. Nic proti růžové a proti kytičkované, ale pánský šatník jde postavit na bílých košilích a můžu jich tam mít 12 a nepotřebuji žádnou jinou. Hmm. A v této jednoduchosti uh, vlastně málo kdo vidí, vidí smysl, smysl. Takže dnes postrádá pánský šatník kolem mě nějaký, nějakou možnost. Nějakou, nějaké vyjádření, ano, já jsem muž a já vím, proč to nosím. Hmm. Zaujala mě taky myšlenka, že jsi tady zmiňoval o té komunikaci, která by měla být jakoby nadřazená. Ta slušnost, to je vlastně něco, co by mělo být nad oblečením, uh, zkrátka nad vším. Hmm. Tak jak se, jak se k té komunikaci, k té slušné, jakoby dopracovat, jako vlastně jak, co ty bys jakoby doporučoval nebo doporučuješ klientům, aby na co si dávali pozor? Já ještě předtím řeknu, že než vypustíme jakékoliv slovo, tak, je, tak jsme vidět. A jak my, tak i ten náš protějšek už o tom vytváří nějakou, nějaký dojem. Já mám nějaký dojem sám ze sebe, když jsem nějak oblečen a můj protějšek má taky ze mě nějaký dojem, jak jsem oblečen. A ta komunikace, ten, ten Způsob, jestli si dobře vzpomínám, abych nezabloudil v té odpovědi, e, ty se ptal na to, jak, jak, jak ta komunikace. Jak ta komunikace? Že by měla být nadřazena všemu. nebo Že by měla být, být nadřazena všemu. A my dnes preferujeme, aby se firmy vzdělávaly vzdělávali právě v mluveném projevu. Protože školské systémy to nepodporují ve většině škol prostě odvykládáš před tabulí básničku nebo něco, se, jak se říká, našprtáš na tu další hodinu, na nějakou ústní zkoušku, ale že by tam byla schopnost reprodukovat myšlenky nebo, nebo uvažovat, uvažovat nebo přednášet vlastně a získávat tím lidi na svou stranu, to se neučí. A doučujeme to dnes ve firmách, vlastně rétorická cvičení, rétorické dny, kdy učíme lidi hovořit tak, aby mohli vlastně získávat pro svůj projekt i uvnitř firmy, prodat vnitřní projekt ve firmě, nebo, nebo svého klienta svým vyjadřováním pro spolupráci lze velmi dobře pomocí komunikace. Já teď přestoupím k další oblasti, které ty se věnuješ, a to jsou SOS dětské vesničky. Zaujalo mě, že jsi ambasadorem. Jak jsme na tom, obecně u nás s podporou, jako Česká společnost s podporou různých jako dobročinných aktivit? Já si myslím, že nemám dostatečné informace o tom, že bych to třeba dokázal srovnávat, jak jsme na tom teď v roce 2023 a jak jsme na tom byli před deseti lety. Tyto informace nemám a ani nemám srovnání třeba mezi státy v, hmm. v Evropské unii nebo v Evropě. Takže, co ale vím je, že kolem mě je spousta setkání lidí, kde se, kde, kde má dobročinnost prostor a to byl vlastně důvod, proč jsem se po nějaké době nějakého možná i trošičku diskrétního nebo individuálního individuální podpory neziskových projektů nejvíce SOS Dětských vesniček jsem se vlastně dostal k tomu, že veřejně s tím vystoupím a řeknu ano, já to podporuji a na základě toho vznikla ta, ta diskuze o tom, že tak já si to vezmu jako nějaký svůj úkol, aby se to do té společnosti víc dostalo. Mhm. Myslím si tedy, že je málo málo akcí, zvláště společenských, firemních i vnitrofiremních, kde je ta, ta dobročinnost, charita v, v minimálně stejně tak důležitá, jako třeba jiné součástí našeho společenského života, ať už jsou to třeba politika, nebo je to sport, nebo je to, nebo jsou to, nebo jsou to firemní nebo privátní životy. Prostě to odhlížení od těch potřebných je relativně časté. Neříkám, že jsme na tom špatně, když se, když se podívám, jakou obrovskou vlnu podpory dokážeme jako Češi a Češky dát projektům, které jsou dobře medializované, tak jsem rád, že něco takové existuje. Na druhou stranu některé projekty prostě dobře medializované nejsou. Hmm. Dokážeš, nebo myslíš si, že dokážeš ovlivnit lidi k tomu, aby právě uh, různé charitativní projekty podporovali? Dokážeš pro ně být takovým tím v těch firmách, třeba když když to zmiňuješ? Já věřím, že ano. Proto no. jsem tuhle společenskou roli přijal a jsem za to moc rád. Je to pro mě veliká čest, že s tím vedení uh, SOS Dětských Vesníček souhlasilo. A já mám, já, já mám tu ambici minimálně na těch společenských akcích, které organizujeme my, kterých taky je několik, několik do roka, tak tu společenskou odpovědnost, ať už firemní nebo privátní, do toho, zasadit do toho správného kontextu. To znamená nestydět se za to, že propojí propojují nějak, ne, nebát se dát nějakou z toho svého nadbytku nějakou 100 korunu, tisíci korunu na ty, na ty dobročinné účely. Zvláště na ty, kde, kde, kde vím a snad se to bude dařit, že většina těch prostředků nejdou na financování nějaké, nějakého podpůrného systému té dobročinnosti, ale že jde opravdu tomu člověku, který to potřebuje a v tomto případě jsou to děti, které neměli to štěstí, že mohli vyrůstat v prostředí, které by naplňovalo tu podstatu té rodiny Milující rodiny, nebo přijímající rodiny. Uh, ono možná tím se tak trošku vracíme k té etiketě domácí, protože podle mě i tohle uh, začíná v té rodině. No, tam by vlastně ty děti asi měly mít ten uh, první impuls k tomu, jak si tady správně říkal, když uh, mám něčeho nadbytek, tak se o to dokážu podělit. Je to tak? Je to tak a jako příklad uvedu praxi jednoho mého, dá se říct, přítele nebo známého, spíše bych řekl, abych své přátele nedával do stejné kategorie blízkosti, tak ti mají se svými dětmi v listopadu takovou rodinnou poradu a řeknou, tak máme tady tolik a tolik peněz, které bychom letos chtěli dát na charitu a přicházejte s nějakými návrhy. A každé to dítě, i ten dospělý v té rodině, oni jich je dnes už asi pět, přitom je tam jedno miminko, takže to se asi moc nevyjadřuje, ale minimálně ti čtyři lidé se vyjadřují, já myslím, že projekt třeba na ochranu, já nevím, toho je, můžeme podpořit. No a v rámci té rodinné porady, oni rozdělují ty prostředky té své rodinné charity, a to se mi líbí jako třeba motivace i pro ostatní rodiny. Nedělejte to sami, nedělejte to v nějaké tajnosti, nebojte se vystoupit veřejně, že tohle děláte a v úzovkách zatáhněte do toho i ty děti a řekněte jim, co tobě je sympatické. Podívej ne. se na to, tady existují nějaké asociace dobročinných organizací, podívej se, co která dělá a hlavně vysvětlovat, vysvětlovat, navštěvovat taky třeba. Mm. Školy dnes velmi často přistupují k tomu, že integrují ty své děti do těch domovů, ať už zdravotně nebo mentálně postižených dětí, aby se ty děti nevymezovaly, já jsem normální a to jsou nenormální. Že? Mm. Dá se prosím tě nějak změřit nebo odhadnout, jak moc se naše společnost posouvá v té etiketě, v tom dobrém chování, v takovém zájemném chování jeden, jeden ke druhému, jestli se posouváme jako k lepšímu nebo stagnujeme. A nebo je to takový ten neustálý boj, jako a pořád a pořád a furt to do nich musíme tlačit, protože to pořád nejde, tak jak to vidíš ty? Jako myslíš, že etiketa je něco jako reklama, která musíme pořád opakovat? No já myslím, že v jistém směru ano. Zároveň však vnímám, že třeba mladí muži, a teď řeknu třeba i kluci, od těch 12 let a vela, relativně veliká skupina se zajímají o to gentlemanství. Hmm. O tom být odlišným oproti jiným. Být takovým tím novodobým rytířem, který klidně sám stojí, jinak oděn a, a, a s jinými myšlenkami než, než ti ostatní. A to vnímám u kluků mnohem více než u holek. Hmm. Je to možná tím, že na to mám um, trošku třeba větší citlivost jako, jako muž a dnes otec a vnímám vlastně takovou trochu tu otcovský pohled. A nebo mužský pohled, a zároveň snad nejsem úplně mimo, že bych to nedokázal posoudit. Takže mně se dnes líbí generace mladých uh, mužů, kteří si stoupili na ty, na ty hradby a v zvedli ty bílé prapoly a řekli: Ano, tak my jsme tady a my chceme být galantní a uh -huh. my chceme. Dává nám to smysl. Uh -huh. My chceme být trošku citlivější. Ono to souvisí s takovým, jakýmsi i i zvýšenou citlivostí, s jiným, vědomím těch mladých lidí, kteří mají oproti jejich rodičům. Ty jsi takový moderní gentleman. Je to tak? Nebo snažíš se o to propagovat, to moderní gentlemanství, tak v čem? Pojďme zase si shrnout jakoby ty základní rysy moderního gentlemana. Někteří lidé to o mě říkají. Já se budu snažit naplňovat tu jejich představu, aby to tak bylo. Já bych to možná přeložil do slova. Gentleman je jemný člověk, jemný muž. A vlastně v té jemnosti je princip gentlemanství, ale ne v nějakém v nějaké roz, rozklepání se, že budu jemný, ale jemněji vnímat to své okolí, jemněji vnímat přírodu kolem sebe, její potřeby zachování toho, toho, svého okolí. Je jí vnímat lidi, kteří jsou kolem mě, je jí vnímat sám sebe, jak se cítím v dané situaci, co to pro mě znamená. Je to, co říkám, to, co chci říct, nebo mě někdo manipuluje. A v tom tkví, podle mého názoru, to nové gentlemanství, tedy nejenom být dobře oděný nějaký švihák salonu, to je něco, co patří k vyjádření úcty těm ostatním a vyjádření úcty k sobě, ale to není primární. Primární je, abych dokázal rozlišit, jestli se to moje okolí cítí společně se mnou dobře, včetně té přírody. Jestli se ta příroda se mnou cítí dobře. A tam už navazujeme na, to, na tu odpovědnost vůči všem zdrojům, navazujeme na rodinné prostředí, jak jsi zmínil ze začátku, navazujeme na navazování vztahů um, s, s mými klienty, anebo s ženami nebo s muži. Tam všude je gentlemanství schováno. Danieli, já ti moc děkuji za uh, příjemné povídání o etiketě, o oblékání a také o moderním gentlemanství a přál bych nám všem, aby tady mezi námi rostla spousta nových, gent nových moderních gentlemanů. Tak jak si říkal, už se tady objevují někteří mladší, takže budu ti přát, aby si byl vzorem i pro ty ostatní, aby gentlemanů u nás přibývalo. Děkuji moc a tohle studio je toho zářivým příkladem, že gentlemanství se nosí. Děkuji.